Radnice městské části Brno Líšeň a kulturní centrum Líšeň na dnešek nachystali v podstatě celodenní rodinný festival otevření rokle. Domníváme se, že si přijdou na své děti, teenageři, dospěláci i seniori. Chtěli jsme zároveň vlastně představit funkce toho parku. To znamená, je to jakýsi přírodní kulturní amfiteátr. Je to rekreační zóna, proto je tady spousta sportovních aktivit. Je to krásné místo k odpočinku. Odpolední program pro děti, výtvarné dílny, dětské divadlo, představení Pinocchio. Doprostřed logicky vyšlo grilování, protože tam je ten úžasný grill point a kromě toho je tam dost místa na různé sportovní aktivity. Nachystali jsme dětskám fotbálek, badminton se tady dá zahrát, cokoliv. Pořád jsme přemýšleli, jak představit, co se tady vlastně událo za těch mnoho let pospátku a co vlastně vyvrcholilo teď. Tak jsme se domluvili s panem architektem a opravdu každou celou hodinu se vyráží na komentovanou prohlídku a ten zájem je obrovský. Lidé se ptají, mají dotazy, jak to je, proč to vzniklo, k čemu to má sloužit, co se tím zamýšlelo. To se určitě povedlo. Dokonce jsme si říkali, pokud by se to podařilo zorganizovat, že ještě nezávisle na dnešní akci by možná stálo za toto zopakovat, když by byli zájemci o to, prokli si s komentářem projít.